Klapka. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Znovu otevírám třetí zasedání zastupitelstva městské části Prahy 1, protože jsme se již vypořádali se všemi body našeho programu a zůstává nám poslední, totiž interpelace voličů. Přistoupíme přímo k interpelacím z řad občanů městské části Prahy 1 a dalších přihlášených. Dostali jsme písemné přihlášky, budeme je tady vybavovat postupně. Jako první se přihlásila paní Emilia Rónová, čímž ji prosím, aby přistoupila k mikrofonu a uděluji jí slovo. Děkuji vám, pane inženýre. Dobrý den, já vás zdravím, paní starostko, a i všechny vážené přítomné. V úvodu bych chtěla jenom takovou technickou poznámku. Já jsem přes 2 roky tady interpelovala za odstranění bariér na městské části Prahy 1, takže už skoro všichni mě znáte. Snažím se o nějaké popostrčení těch odstranění bariér a dodržování bezbariérové vyhlášky. Pardon. Ale teď jsem se nově dozvěděla, že jsem vlastně zvolena do předsednictva bezbariérové komise na Praze 1, tak to mezi tím, co jsem si připravovala vlastně na dnešní večer tu interpelaci, tak to jsem nevěděla. Takže vlastně tak trochu budu interpelovat sama sebe a možná i vás trošku, paní starostko, co se týče vlastně o nějaké ohlídání toho časového rozmezí, aby se vlastně ty bariéry rychleji odstraňovaly. A také pana Rivolu, protože hodně se to týká dopravy. Tak mám tady 5 bodů. Jeden z těch bodů je stavba schodiště v Divadelní ulici, která se ale možná už nedá moc ovlivnit a o které se tady rozhovoří asi pan kolega nebo pan Onderka později v interpelacích. Takže tam samozřejmě exemplární porušení bezbariérové vyhlášky 398/29 sbírky. Stavba se nekonzultovala vlastně ani s rezidenty, ani s občany, kteří tam bydlí okolo, vlastně blízko, ani vůbec s veřejností. Já za sebe doufám, že tam bude možné ještě nějaké bezbariérové řešení na ty schody dát, jinak to nebude pro všechny a bude to porušení té bezbariérové vyhlášky. Nicméně, ostatní body v krátkosti. Ráda bych se dozvěděla rozpočet na odstraňování bariér. Tento léty opakovaný zde na zasedáních a nikdy nezodpovězený dotaz od předešlého vedení jsem vlastně nikdy nedostala, ani nějak oficiálně nám nepřišlo, jaká část městského rozpočtu nebo rozpočtu městské části je věnována nějakému pravidelnějšímu odstraňování bariér a hlavně kontrole nevytváření dalších bariér. Tak tohle by mě zajímalo, jestli je v nějakém tom rozpočtovém provizoriu, nebo co jsem tady odposlechla během dne, jestli se to probírá. Zahrnuje to vlastně i dotaz, opakovaný můj dotaz každé zastupitelstvo na využívání pravidelných grantů od magistrátu, které vlastně má městská část možnost získat. To se vlastně bude týkat asi té bezbariérové komise, že budeme asi žádat nebo budeme vlastně nějakým způsobem s vámi, s vedením spolupracovat, aby se tyto granty na bariéry vlastně dostali na městskou část. A hlavně k tomuto dotazu je důležité, že já jsem nezaznamenala nějakou větší informovanost občanů o poskytování těchto grantů. Jedná se o to, že ty granty vlastně, když se přerozdělí z Evropské unie na magistrát a magistrát na městskou část, tak potom by se měli informovat občané, jak fyzické, tak právnické osoby, že si můžou o tento grant zažádat. Tam vždycky ta informace je vyvěšena nějakým způsobem trošku až v last minutu,
Zaznamenala jsem na webu radnice párkrát a většinou nezbývá na to více než třeba měsíc, přestože jsou vlastně ty granty vyhlášeny i dříve. Občané o tom prostě nevědí, tak jestli nějaká jako ta komunikace s občany a informovanost jejich větší, aby oni i sami aktivně si mohli zažádat o tento grant a v podstatě nám usnadnit práci, když si to opraví třeba sami podniky nebo galerie a tak dále. Další bod je stavba nových veřejných bezbariérových toalet. To tady opakuju vlastně každé zastupitelstvo. Slyšela jsem od bývalého pana místostarosty Bureše nejdříve ze začátku mých interpelací, jsem byla úplně ještě takový nováček v tom apelování, že vlastně peníze na to nejsou, že nejsme tak bohatá městská část. Potom vlastně jako při mnoha i dnešním zasedání jsem zaslechla, že tedy jako ty finance by byly. Takže ohledně těch veřejných bezbariérových toalet, já jenom dokončím ještě jeden bod. Vlastně k těm bezbariérovým toaletám se vztahují i tojtojky dočasně umístěné na venkovních akcích městské části, kde mi bylo slíbeno už vlastně asi minulý rok dopisem od pana Bureše, že na veškerých venkovních akcích bude minimálně jedna bezbariérová tojtojka umístěna a bohužel se to nestalo na úplně všech venkovních akcích, na kterých se městská část podílela. Připomínám, že tam by stačila opravdu jenom jedna ta tojtojka, protože ta je pro všechny, ta bezbariérová. Takže není třeba platit pro nájem dalších tojtojek, prostě když jsou trhy nebo akce venkovní a nebo i ukluzišť nebo tak, tak stačí prostě jedna pro všechny. Jo, proto se to jmenuje vlastně toalety pro všechny. A ještě mám tady dva body, které řeknu tak jako zrychleně. Jeden je lanovka na Petřín. Vím, že to spadá do gesce magistrátu a chodím interpelovat kvůli tomu na magistrát pravidelně. S panem Adamem Scheinherem jsme se tam i trošku pohádali na to téma. Jde o to, že většina vlastně toho objektu je na městské části Prahy 1, tak si myslím, že městská část Prahy 1 by měla vlastně taky nějakým způsobem zalobovat, aby to bylo bezbariérové, protože nejedná se vlastně o užívání lanovky pouze rezidenty, ale i turisty, kteří přicházejí na Prahu 1 a v podstatě do toho centra přicházejí všichni. Je to potřeba pro kočárky a invalidy vlastně zpřístupnit. Teď se chystá ta velká rekonstrukce a přístupné to nemá být. Není v plánu vlastně udělat ani přístupné toalety u těch schodů vlastně, do kterých tahají kočárky a vozíčkáře. A poslední bod je, týká se to voleb nadcházejících a sice bezbariérově přístupné volební místnosti. Tak zase zkoušela jsem to před komunálními volbami, nepodařilo se. Chápu, že Praha 1 je historická, chápu, že je potřeba vlastně využít ty prostory, které se nabízejí ve školách, ale byla teď například velká rekonstrukce školy ve Vojtěžské brány jazyků a tam si myslím, že byl prostor pro to, aby se na ty schody, znám to tam, moje děti tam chodily, byl prostor na to, aby se zařídila aspoň plošina přes ty schody, přes úvodní vchod. A když se tam dělali participační vlastně setkání s občany, tak se dělali v prvním patře. Mnoho z těch míst vlastně, kde byly na jaře, se konaly. Samozřejmě jako současné vedení s tím nemůže nic, ale tehdy vlastně se udělala ta setkání mnohá s občany a přístupná byla, myslím, dvě nebo tři místa. Truhlářská, která je také s výhradami zrekonstruovaná, ale relativně bezbariérová, a Verichová vila, kam se muselo vlastně z vjezdu, tam nešlo vlastně projít bezbariérově tou kavárnou nebo tím vnitřním prostorem. Takže i do budoucna ta participační setkání s občany i vlastně volební místnosti, jestli by se daly nějak ovlivnit, aby byly alespoň většina bezbariérových a ne menšina. Děkuji moc. Já vám děkuji za vaši interpelaci.
poprosím vás, protože těch otázek padlo mnoho a některé možná ne úplně přesně tak, jak je máte formulované precizně ve svém podkladovém materiálu, je-li to možné, abyste ten podkladový materiál nám tady nechali, buď tady u mě, nebo zde u kolegyně. My bychom se s těmi vašimi dotazy vypořádali písemně, byť varuji, že vzhledem k tomu, do jaké funkce jste byla zvolena, tak je dost pravděpodobné, že budete ve finále odpovídat sama sobě, ano. Protože naše koalice k bezbariérovosti přistoupila možná poněkud rozšafněji než koalice předchozí, už tím, že vlastně vznikla vaše vlastní komise. Takže vás poprosím, pokud byste s tím byla smířena a srozuměna, že bychom odpověděli písemně, poprosím vás o ten materiál. Má to paní Valíčková v mailu a mám to i tady, můžeme vytisknout třeba pro vás. A jenom vlastně tady za sebe bych poprosila nějakým způsobem třeba i s tím magistrátem, jestli by šlo, co se týče té lanovky, to si myslím, že já asi neovlivním, ať jsem jako na jakémkoliv místě té komise, vlastně jednání městské části s magistrátem by asi mělo větší váhu jako vás, paní starostky, třeba. Jo, děkuji moc. Děkuji za tu důvěru. Vůbec nepochybuji o tom, že kolegyně Antalová, která nad tím drží ochranou ruku, buď bude sama působit, anebo bude postrkovat starostku, aby působila intenzivně ona také. Děkuji. Děkuji. Děkujeme tedy za tuto interpelaci. Jako druhý se přihlásil pan inženýr Filip Dvořák a já ho poprosím k mikrofonu. Omlouvám se, mám technickou poznámku. Pardon, omlouvám se, pan Dvořák, budeme se chvilku počkat. Pan kolega Hejma s technickou poznámkou. Přeji vám krásný podvečer i vám, paní Ronová. Jenom se chci zeptat v návaznosti na to, co paní Ronová říkala na začátku, že teprve převčírem se dozvěděla, že bude nějak činná v té komisi v pozici předsedkyně, tak předpokládám, že rada nominuje poté, co dojde k řádné nominaci od některého z klubů a že s tou nominací ten nominovaný počítá a souhlasí s ní, tak jenom aby jsme v tomhle měli jasno, protože mě překvapilo, že paní Ronová řekla, že se teprve teď dozvěděla, že bude v nějakém předsednictvu komise. Tak jsem možná, myslím si, že jste to tak řekla, jo, já se omlouvám, ale... No dozvěděla, ale to znamená, že jste s tím musela počítat. Já jenom, aby v tom byl pořádek, já jsem moc rád, že jste v této pozici a konečně to bude určitě erudovaně vedeno a tato agenda tak bude posunutá dopředu, ale jenom toto mě zajímá, to je technický dotaz. Jo, to nemá, není to myšleno špatně, ale jenom, aby jsme si to vysvětlili, jestli to bylo překvapení, anebo to bylo řádně nominováno. Děkuju. Technickou poznámkou kolega Budeček. Tak já technicky zareaguju. Paní Emma Ronová je naše kandidátka do této komise, s tímto návrhem souhlasila a já to vnímal tak, že paní Emma Ronová doposud, i když jsme to zveřejňovali, ještě nemá stanovisko vlastně té rady, která toto odsouhlasila. To znamená, ona s tou nominací souhlasila. Jo, děkuji za vysvětlení, ať to tady zazní, aby to nevypadalo jako, že jsou nominováni překvapení tím, že tam jsou. Tak děkuji. Tak děkuji. Nyní tedy pan inženýr Filip Dvořák, přihlášený k interpelaci. Máte slovo. Dobrý den, než se dostanu k vlastní interpelaci, protože vlastně jsem vystupoval pouze na ustavujícím jednání zastupitelstva, tak jedna drobná aktuální podle mě poznámka, kdy jste se setkali ještě 23.11.22, abyste zděšeni z něčeho, co ministerští úředníci někam napsali, teda ministerstva vnitra, tak opravovali svoje jednání, či nějak se tím zabývali. Myslím si, že aktuální situace, kdy soud shledal, jak vnitro špatně pracuje a vlastně neví, co dělá. Jednoho kandidáta na prezidenta, což je to nejsložitější a nejdůležitější asi, co v české legislativě existuje, tak vyřadil, druhého zase zařadil ten soud, který přezkoumával, jak ministerstvo pracuje. Jenom se chci tady přemluvit za to, abyste neotáleli, protože jsem si prověřoval, jestli pověření, čím rada byla pověřena, aby se zabývala, tak zatím nedostalo žádného sluchu, tak jestli byste chtěli zabrat, prosím, a něco s tím udělat, protože se ukazuje, že ministerstvo vnitra
fakt jako moc neumí a dělá takové fauly, že potom i v prezidentské kandidatuře musí být nápravy fatálního charakteru učiněny. Natož, co se týká komunální politiky, pevně věřím, že uspějeme a je potřeba jednoznačně se k tomu věnovat, prosím. Takže vám to jenom připomínám, abyste to nezanedbali. Myslím si, že ten soud, který teďka zasedal, tak jednoznačně ukázal na slabiny ministerstva vnitra. Nyní té interpelaci. Dobrý den. Obracím se s touto interpelací v návaznosti na ustanovení paragrafu 12 odstavec 3 jednacího řádu zastupitelstva na člena zastupitelstva Pavla Čižinského. Vydal se evidentně ze všech svých sil a dnes zde na stůl předložil materiál, ve kterém se chce podělit o své pochybnosti ohledně vhodnosti mého působení v jedné z komisí rady. To, že mu ambicí kandidovat do Komise pro územní rozvoj a veřejný prostor, jste si mohl všimnout, pokud jste však byl pozorný, již na ustavujícím jednání zastupitelstva. Hovořil jsem o důvodech mého zájmu v této komisi působit dosti obšírně. Proto se jeví vaše odůvodnění opožděného předkladu materiálu s tím, že vás informace o mém jmenování zastihla až po řádném termínu jako dosti zábavnou a současně značně vypovídající, jak za naše společné peníze laxně vykonáváte uvolněný mandát. Je logické, že materiál nebyl zařazen. I vy jste bojoval proti nerespektování jednacího řádu. Vyzývám vás touto interpelací. Vydržte, nezmalomyslněte a předložte materiál v řádném termínu na jednání zastupitelstva 24.11.23. Věřte, a mnoho svědků vám to potvrdí. Vždy jsem v uplynulých 3 letech na poradě ODS bojoval za to, aby nebyly vyřazovány vámi v řádném termínu předložené materiály. Je paradoxem, že členové klubu ODS vždy hlasovali pro jejich vyřazení až na základě požadavků starosty Hejmy. Já vždy plédoval pro projednání všech vašich tisků. Hejma naléhal na jejich vyřazení. Teď se do mě navážíte a s Hejmou uzavíráte koaliční smlouvu. Nezdá se vám to paradoxní? Vždyť je to docela jasná politická korupce. Chápu, že vám nevoním. Jednám transparentně, nevadí mě otevřeně projednat jakoukoliv pochybnost, nabízím například i mou osobní účast na pirátském grilování. Žádné kšefty ze mě nekoukají. Ve staré partě to bylo jiné kafe. Parťáci Sklenářová Hejma jako demonstrace starých časů politické korupce. Jen vám zatím do party chybí další výtečník, architekt Vích. Právě ten je smutným symbolem politické korupce vaší party. První předseda Komise územního rozvoje Prahy 1 v historii Prahy 1, kterou jste za jeho nečinnost uvolnili a bohatě platili z rozpočtu Prahy 1. Do roku 2018 tuto funkci všichni jeho předchůdci dělali jako neuvolnění, neplacení. To jen pro srovnání. Věřím, že neselžete, materiál předložíte a vrátíme se k němu podrobně příště. Vše, co k mé osobě uvádíte, jsou osaté bajky z médií, naladěné tak, abych vypadal jako největší zloduch. Jen čas může ukázat, zda něco pravda či lež. V mém případě je časový test více než jednoznačný. Žádné vyšetřování, žádné soudy, žádné rozsudky. Ale ano, máte pravdu, jsem nyní trestně stíhán. Za hlasování vždy pro nejvyšší z mnoha předložených nabídek v případech prodeje bytu. Mám však čisté svědomí a věřím, že čas a v tomto případě i soud mi opět dají za pravdu. Zamyslete se však nad vámi. Připomnu například případ bytu v Pařížské 28. Tam jste, pane bývalý starosto, po podivných manévrech v radě rozhodli o tom, že nájemní smlouva bude uzavřena s někým, kdo v řádném termínu podal významně nižší nabídku. Zjevně ten někdo však dostal interní informace o ostatních nabídkách a tento zájemce jako jediný oproti ostatním dostal šanci svoji nabídku upravit. Nikdo z dalších zájemců tuto šanci nedostal. Pikantní jsou jistě i zvěsti, že onen výherce po uzavření smlouvy byt užívá velmi sporadicky a prý má naslibovánu privatizaci. V mé politické historii žádný takový případ nenaleznete. A připomínám, zatím jsem hovořil pouze o politické korupci. Ta je zjevně prokázána. Budu však zvědav, jak bude prověřen případ pronájmu v bytu v Pařížské 28, který machinace spojené s klasickou korupcí podle mého soudu učebnicově demonstruje.
Jaký zázrak asi pomohl zájemci získat informace, jakým prozřením se následně trefil Ofous nad nejvyšší nabídku a jakým zázrakem rada oslepla a ohluchla při svém rozhodování a zájemce posunula z chvostu pelotonu na první místo. A připomínám, vy jste byl v té době starostou. Tento případ je s vámi přímo spojen. To nepopřete. A nyní, placený pane předsedo kontrolního výboru, obracím se na vás výzvami. Za prvé, předložte v řádném termínu materiál BE2022/2284. Příště se těším na viděnou. Za druhé, předložte kontrolnímu výboru k prověření postup rady v případu pronájmu bytu Pařížská 28, schváleného usnesením číslo UR19/0477 ze dne 14.5.2019. Za třetí, předložte kontrolnímu výboru k prověření aktivity navazující na úkol z usnesení číslo UZ20/0167 ze dne 16.9.2020. Tedy jaká byla vedena jednání, jaké úkony byly činěny a s jakým efektem. Stačí, abyste oprášil váš materiál z 9.11.21, který vám minulé zastupitelstvo zase přes mou snahu jako vždy nezařadilo. A za čtvrté, ještě tu máme vousatý případ stavebních aktivit městské části Praha 1 na pozemcích 326 1 a 2 a 333/1 vše v Novém Městě, obec Praha. Vyzývám vás, ať kontrolní výbor konečně dokončí prověření mé osobní účasti v této záležitosti. Nějak se to pořád vleče. Děkuji všem za pozornost. Děkuji za tuto interpelaci, jak s technickou poznámkou pan kolega Bodeček. Tak ona to, no, je to reakce vlastně na interpelaci. A Pařížská 28, tak je to záležitost, kterou jsem měl já na starosti a já jenom zareaguju, že ta uchazečka o té částce prostě nejvyšší se dozvěděla přímo u výběrového řízení. A je to jedna ze záležitostí, kterou řešila i policie na základě podnětu pána z Prahy 4. Já jsem v této záležitosti s policií, já jsem si velmi, velmi spolupracoval a tato záležitost byla odložena. Jo, ale můžu klidně panu inženýrovi v této záležitosti říct vlastně maximum informací, které byly vlastně předány i té policii. Tak já se omlouvám teda Pavle Čtinský, že to takhle vstupuju, ale gestčně tady tato záležitost šla za mnou a já se jí nezříkám a normálně to tady říkám veřejně. Jo, já jsem v tu dobu byl gestční člen rady. Děkuji panu kolegu Bodečkovi. Pane kolego Čižinský, budete reagovat, prosím. No tak interpelován jsem byl já, takže skutečně reagovat bych měl já. Davide, děkuju za prostor. Jenom úplně na začátek řeknu, že interpelace je svou podstatou vlastně institut, kde ten, kdo jako tedy není u moci, tak si může dotázat veřejně toho, kdo u moci je, a aby na něco reagoval. Jo? Tady je to trošku možná naopak, protože vlastně pan Filip Dvořák je tedy vlastně víc zamýšlen ODS, dokonce byl členem vyjednávacího týmu ODS, takže vlastně u moci svým způsobem je on, byť asi ne přímo osobně, ale prostřednictvím minimálně své strany, anebo i nějakých svých dalších vazeb, tak je interpel mě, ale je to v pořádku, je to podle jednacího řádu, já samozřejmě teda zareaguju. Tak za druhé, já teda poděkuju za to nastolení toho tématu, protože já jsem to zkoušel tady neúspěšně nastolit a vlastně vaše strana, možná i přes váš odpor, nevím, to tady smetla ze stolu. Já si myslím, že to sem patří, takže děkuju, že se to sem dal. Já si opravdu myslím, že teda bychom měli mít pochybnosti ohledně toho, jestli vy jste vhodnou osobou na to, abyste byl předsedou Komise pro územní rozvoj. A nějakým způsobem jsem teda z médií samozřejmě vzal tedy ty pochybnosti, které všichni můžeme znát ohledně toho. Třeba, že tedy by se tady hovořilo o Pařížské 18, tak kdybychom šli o pět baráků vedle Pařížské 18, tam zase teda měla být jedna z afér, kvůli které vy tedy možná před 20 lety už jste z politiky odešel, tak je třeba k tomu, kdyby se vyjádřil, bohužel se to tady nestalo. Asi ještě významnější by bylo tedy třeba, kdyby se vyjádřil k tomu, že jste vlastně i jako místostarosta ještě v roce 2009 tedy inkasoval třeba nějaké peníze za poradenství v oblasti stavebnictví, což mi přijde, že tedy pokud toto děláte systematicky, takže je tedy nějaká asi kontraindikace k tomu, abyste vlastně za městskou část byl ten, který radí ve věci tedy územního rozvoje, to znamená zejména tedy ve věci jednání s developery. Takže ano,
Děkuji, že to jsem dal. Jenom mě mrzí, že jste tady hovořil o takových, řekl bych, trošku podružnostech, jako jsou termíny, které samozřejmě bychom dodržovat měli, ale že se tady to nevzal věcně, že jste se třeba nevyjádřil teda k tomu, jestli jste skutečně nějaké 4 miliony dával nebo nedával, nebo jaké tady jste měl vlastně vztahy s tou paní z Hebačické 18 a tak dále. To jsou všechno tedy vlastně zdokumentované aféry, říkám, kvůli kterým, nebo nevím, jste prostě už jednou politiku opustil a mě by to třeba zajímalo, jestli to tedy jste schopen vysvětlit, nebo jestli je schopen vysvětlit ODS, když vás tedy evidentně nominovala. Takže to jenom možná tedy příště, nebo jestli vám bude dán prostor, abyste na to nějakým způsobem reagoval, tak bych byl raději. Pane Čižinský, vám nebyl zařazen tisk. Vás mluvím já. Vám nebyl zařazen tisk. Teďka prosím vás mluvím já, jo? Tak mě nepředujte. To znamená... inženýre. Teďka hovořím já, jo? Ale vy neřídíte, paní starostko, nezlobte se na mě. Prosím vás, teďka mluvím já, tak nechte paní starostku řídit nebo neřídit. Tak, pokud se jde o ty termíny, tak já bych na straně jedné, už... pane kolego Čižinský, já bych vás prosil, abyste skutečně odpovídal na interpelaci. Já mám slovo a vám jednací řád neumožňuje, aby se teďka mě odebíral slovo. Nevím, z jakého titulu. Slovo, tak mi ho neodnímejte, prosím vás, jo? A nechte mi dál reagovat. Tak, prosím vás, ohledně tedy vaší kritiky termínů, tak jenom tedy zmíním, že ten tisk, kterým byste byl tedy nakonec zvolen, k mému tedy užitému překvapení, do čela Komise pro územní rozvoj, byl také dán na stůl. Stalo se tak 6.12. tohoto roku. Já jsem ho viděl tedy poprvé na té radě. Takže tedy, když už tady si vyčítáme, že tedy kritizovat Filipa Dvořáka, že se stal tedy předsedou Komise pro územní rozvoj, nelze pozdě podaný tiskem, tak tedy zvolit Filipa Dvořáka do této pozice, tedy tiskem na stůl evidentně možné je. Potom se tedy vyjádřím k těm vašim útokům na Tomáše Vícha, nechápu, proč tady ho kritizujete nějak jenom tak obecně, že byl uvolněný. Ano, byl uvolněný, tak jako někteří politici prostě uvolnění jsou a myslím, že tu funkci vykonával dobře. Snažil se prostě tady ten prodeveloperský prostě přístup Prahy 1 nějakým způsobem otočit a ano, podobně jako mnohé to se nepodařilo nám, ani jemu se to tady nepodařilo, ale snažil se o to a nepochybně jeho práce nějaký smysl měla. A trošku tady nerozumím tomu, že teďka to spojujete s nějakými tedy věcmi ohledně tedy pařížské 28 a té mateřské školky Řásnovka, což tedy jenom řeknu, je to jedna vlastně ze dvou tedy zahrad mateřské školky, která tady nějakým způsobem byla ODS ohrožena. Já mám dvě děti, obě chodily do školky v době, kdy prostě mateřská školka, to jejich hřiště bylo nějakým způsobem tedy ODS-kou zabráno. Já se velmi omlouvám, pane kolego Čižinský, já se velice bráním tomu omezovat vás ve vašem rozletu. Nicméně jednací řád vám na krátkou reakci dává maximálně 2 minuty a pokud nestihnete, musí být vaše odpověď vypracována písemně a doručena interpelujícímu a to do 30 dnů. Hovoříte více než 4 minuty, v tom případě vás poprosím, abyste se zavázal vypracovat písemnou odpověď na jednotlivé otázky panem inženýrem položené. S technickou kolega Bodeček. Ano, já jsem to chtěl taky říct, já jsem teda taky přetáhl, to se přiznávám, ale spíš nejde o ten čas, ale jde spíš o tu reakci na tu interpelaci. Aby to teď jako nevypadalo, že tady začne diskuze, tak jenom poprosím tady, aby skutečně jsme reagovali na ty interpelace, na ten obsah těch interpelací. Pokud by byl odejmu to slovo, samozřejmě to je právo starostky, pokud skutečně v jednacím řádu jsou 2 minuty, což se tu teda nikdy nedržovalo, tak samozřejmě, když se to hodí a omezovat opozici, tak se to samozřejmě hodí. To jsme si zvykli. Já řídím interpelace poprvé a byla bych ráda, kdybychom se drželi jednacího řádu a budu se tím řídit při každém dalším řízení. Váš první místo starosta se tím neřídil, jo? Vzal si prostě slovo a normálně mluvil. Ale samozřejmě on je váš spojenec, tomu rozumím. Pan kolega Bodeček má plné právo vystoupit kdykoliv jako zastupitel hlavního města Prahy. Děkuji. Pane inženýre, jste smířen s tím, že vám bude odpovězeno písemně na vaše konkrétní dotazy, které jste nanesl? Jistě, paní starostko, já se omlouvám za můj vstup do tohoto jednání. Jenom mě pobouřilo to, že pan Čižinský není schopen vydržet do příštího jednání zastupitelstva a řádně předložit svůj bod.
prostě asi toho schopen není. Děkuji. Já vám děkuji za vaši interpelaci. Jako třetí se přihlásila k interpelaci paní doktorka Příhodová, která interpelaci předala písemnou formou a toutéž formou jí bude do 30 dnů odpovězeno. Děkuji. Jako čtvrtá se přihlásila k interpelaci paní Vlasta Brtníková, kterou prosím k mikrofonu a dávám jim v tuto chvilku slovo. Dobrý večer, vážení zastupitelé. Dobrý večer, vážená paní starostko. Jmenuji se Vlasta Brtníková a už jsem zde vystupovala s problémem, který bych opět dneska chtěla vyzvednout, abyste se jim zabývali. Dnes jsem si ho trochu připravila písemně. Již v minulosti jsem vznášela za rezidenty domu Revoluční 28 a i za sebe požadavek na přemístění hasičárny, která je umístěna v tomto domě. Na březnovém zastupitelstvu městské části Praha 1 byl tento požadavek zahrnut do usnesení s tím, že bude postavena nová zbrojnice. V tomto usnesení ovšem postrádám, že až se jednotka dobrovolných hasičů Prahy přestěhuje, nebo i městská část Prahy přestěhuje, protože je její příspěvkovou organizací, nebude tento prostor nabídnut k užívání pro stejné nebo podobné účely. Zopakuji vlastně to, co zde již zaznělo z mé strany, tak i ze strany členů výboru SVJ, Revoluční 28 pana Mandouse. Žijeme prakticky ve vojenském prostoru. Je logické, že auta se opravují, natírají, používají, výjíždějí a výjíždějí, čistí, pouští se motory, udržují se motory, že při každém posunu dávají výstražný signál při couvání, že se pouští zařízení na vysoušení hadic a stále se něco buduje a přestavuje. Tam jsme si již zažili hodně. Od toho, kdy se dětem vzalo hřiště, kdy děti neměly, kdy se zbourala stěna, kdy bez jakéhokoliv oslovení nás, kteří jsme účastníky řízení, tam byla připravena stavba nové hasičárny. A kdyby nebylo nás, tak ty děti tam dneska nemají zahradu ani hřiště. Na pozemku je postavena garáž. V ní se natírá, montuje, jedou zde svářečky, cirkulárky, a to většinou ve dnech svátku a pracovního klidu. Tato garáž byla také postavena proti vůli památkářů. Pochopitelně, že nás rezidentů se nikdo neptal, ačkoliv jsme účastníky řízení. A pokud bychom žili v právním státě, tak by městská část Praha 1 musela nechat tuto garáž odstranit. V prostoru je mnoho technického materiálu a při ohrožení země může dojít k explozi. Na pozemku má dům Revoluční 28 hlavní uzávěr vody. Letos jsme ji potřebovali dvakrát uzavřít, ale vedení hasičů nás tam nechce pustit. Sdělilo nám, že máme nejdřív požádat o povolení městskou část Praha 1, protože to je její objekt. Vážení zastupitelé, umíte si domyslet důsledky? Proto vás žádáme, abyste se zabývali přemístěním hasičárny, protože pro nás rezidenty tohoto domu je to prostě neřešitelná situace. My tam prostě nemůžeme bydlet. A to všechno samozřejmě ještě třeba vidět, že je za školkou, kde je teda školka, kde je teda opravdu ohrožení i těch dětí. Od letošního roku v březnu, kdy se tady o tom jednalo, nebylo v té věci nic uděláno.
A tak interpeluju vás všechny, abychom v té věci opravdu něco udělali. Myslím, že by měl odpovědět pan bývalý ex-starosta, jestli se v té věci něco udělalo, a samozřejmě se obracím na novou paní starostku, aby se tím zabývala. To je vše, prosím. Děkuji vám za vaši interpelaci. Já tady poprosím pana kolegu Hejmu, který vyzván, bude odpovídat. Dovolím se velmi krátce reagovat, když jsem byl vyzván. Já jsem to paní vysvětloval, že se jedná o velmi složitý záměr, který není jednoduché zrealizovat jen tak rychle, takže byl procesně zahájen, nebo byla procesně zahájena realizace záměru zřízení nové hasičské stanice s tím, že jsem i vysvětloval, že nejdřív se musí zpracovat studie, pak následně se musí projednat ten záměr, musí se na něj najít vhodné místo, to je zastupitelstvo rozhodlo tedy ze dvou variant o jednom vhodném místě. Následně to místo musí odpovídat legislativně z hlediska územního plánu, z hlediska vůbec feasibility, jestli je možné ten projekt tam realizovat, a za další se musí najít někde, a teď už to bude třeba 200 i více milionů korun na to, aby se ta hasičská stanice postavila. Takže ten záměr je v rozpracované podobě a teď mají tuto slovutnou povinnost mí nástupci, takže už se musíte ptát jejich. Já maximálně můžu z pozice opozičního zastupitele vám být k dispozici radou nebo vám získat nějakou informaci, ale určitě vám tady nikdo nesliboval, že hasičská stanice bude stát za několik měsíců. Bylo tady jasně řečeno, že to je velmi komplikovaný projekt, který musí projít ještě řadou různých úskalí. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Hejmovi. Já si dovolím dodat, že tento úkol byl radě přikázán s tím, že do konce roku by měl vzniknout materiál, který navrhne koncepční řešení této celé věci v tom smyslu, jak pan Hejma zde detailně zmiňoval, protože se jedná o poměrně rozsáhlý materiál, tak předpokládáme, že budeme žádat o posunutí tohoto termínu právě proto, že je zde spousta věcí, spousta otázek, které nemůžeme rozhodnout, ať už se jedná o změnu územního plánu, ať už se jedná o alokaci finančních prostředků, nemůžeme rozhodnout pouze na radě. Takže budeme se tomu věnovat. Chcete-li, můžete dostat tuto odpověď též písemně, nebo pokud je vám tato informace dostatečná, budeme považovat vaši interpelaci za vyřízenu. Děkuji, dostanete do 30 dnů odpověď na vaši interpelaci písemně, materiál vašich otázek jste sem předala. Děkuji mnohokrát. Jako šestý se přihlásil s otázkou pan magistr Přemysl Drvota. Zde se ale dočítáme, že není občanem Prahy 1, proto musíme rozhodnout o tom, zda může svoji interpelaci vznést. Ptám se vás tedy, jestli má někdo výhradu proti této interpelaci, proti vystoupení. Budeme hlasovat o jeho vystoupení, prosím. Je to procedurální hlasování. Kdo je tedy pro, aby pan inženýr Drvota vystoupil, hlasuje pro, kdo je proti a tak dále. Naším hlasovacím zařízením hlasujeme nyní. Děkuji za toto procedurální hlasování, kdy probylo 20 proti, nikdo zdržel se jeden, nehlasovali dva. Prosím vás tedy, abyste přednesl svoji interpelaci. Tak, dobrý den. Dovolte, abych se na vás obrátil s interpelací našeho klienta, což je společnost Chronoshop SRO, týkajícího se výběrového řízení na pronájem nebytového prostoru na adrese Majzlova 7.
Jak v podrobnostech bych odkázal na písemné vyhotovení této interpelace, které jsem předal tady kolegyni, nicméně pokusím se shrnout základní fakta. Klient se účastnil výběrového řízení na pronájem nebytového prostoru na adrese Majzlova 7 s nabídkovou cenou za měsíční nájemné ve výši 75 500 korun. Současně se klient zavázal, že v pronatých prostorách provede na vlastní náklady rekonstrukci ve výši cca 2 milionů korun. Jakkoliv jeho nabídka byla vyhodnocena jako nejvyšší, řízení bylo zrušeno a následně bylo vypsáno řízení nové. Důvodem pro vypsání nového řízení bylo tvrzení, že obdržená nabídka podaná klientem byla v nižší výši, než hradil předchozí nájemce. Došlo tedy k vypsání nového řízení. V něm byl vybrán jiný účastník s nabídkou měsíčního nájemného ve výši 105 000 korun. Zda součástí nabídky byl i závazek k provedení rekonstrukce, není známo. Podstatné však je, že ani nabídka zájemce vybraného v novém řízení neobsahuje výše nájmu hrazenou původním nájemcem. Přesto zcela překvapivě jeho nabídka nebyla odmítnuta. Řízení nebylo zrušeno, ale naopak bylo s tímto novým zájemcem uzavřena nájemní smlouva. Zarážející je, proč tedy nebylo s tímto novým zájemcem postupováno stejně, jako v případě mého klienta, a naopak s ním bylo postupováno jako v jiných případech. Konkrétně uvedu dva případy, z nichž jeden se týká prostor v téže ulici a stal se ve stejném období. V roce 2020 byl předchozí nájem u nebytového prostoru na adrese Majzlova 17 cca 700 000 korun a ve výběrovém řízení rada přesto vybrala nájemce s nájmem 360 000 korun ročně. Překvapivě však v tomto řízení k žádným závěrům, jako se stalo v případě mého klienta, rada nedošla. Další případ, který bych zde rád zmínil, se stal letos, kdy v Jindřišské ulici byl pronajat nebytový prostor, za nějž původní nájemník hradil roční nájemné ve výši 1 800 000. Přesto současný nájemník ve výběrovém řízení vyhrál s částkou 720 000 za rok. I v tomto případě se jednalo o výběrové řízení, které se uskutečnilo pouze jednou a ani přes doslova obrovský rozdíl mezi původní výší nájmu a cenou vysoutěženou nikdo z rady nenamítal a nepožadoval zrušení a opakování výběrového řízení. V této souvislosti bych rád zmínil, že výběrové řízení, respektive hodnocení výsledků, by mělo být zcela transparentní, v řízení by měla být zachována zásada rovného zacházení a současně by výsledek řízení měl naplnit princip legitimního očekávání účastníka. Uvedené tedy vede k následujícím otázkám. Proč nebylo v případě Majzlovy 7 a v případě Jindřišské 23 postupováno stejně jako v případě mého klienta? Proč na otevírání obálek nebyli přizváni samotní uchazeči? Proč komise otevírala dané obálky a proč obálky otevíraly bez účasti majetkové komise? Předem děkuji za odpověď na moje interpelaci. Děkujeme, pane inženýre. Tento obsáhlý soubor otázek s mnoha daty zaslouží samozřejmě detailní rozpis a detailní písemnou odpověď, proto si dovolíme vám odpovědět touto formou, jak náleží do 30 dnů. Děkuji vám. Jako šestý interpelující se ohlásil pan Matouš Turek, kterého nyní poprosím ke stolu, k mikrofonu a uděluji mu slovo. Děkuji za udělené slovo. Já mám teda jenom jednu poznámku, takovou technickou, že mám na to teda 5 minut, jenom abych upřesnil teda, kolik já mám teďka času, abyste mě když tak ukončila po těch 5 minutách, protože já to nemám přesně odstopované. Uslyšíte gong. Děkuji. Tamhle je odpočet. Pan místostarosta Bodeček v posledních týdnech opakovaně zmiňoval na sociálních sítích, a tuto tezi lze těžko vyvrátit, že jednak nelze po volbách věrohodně domýšlet či dovozovat z volebního výsledku jednotlivé názory voličů a podle takto dovozených názorů politicky postupovat, a že jednak voliči vyjádřili právě volbou zastupitelů dle vlastního uvážení svou vůli a že odpovědnost tedy leží výhradně na zvolených zastupitelích. Politika ovšem nejsou pouze volby, to jest výkon politiky nenáleží ve vyspělých politických demokratických kulturách výhradně zvoleným občanům, kteří zastupují jiné občany.
ať na kterékoliv úrovni. Vyspělé západní demokracie kombinují zastupitelskou a participativní politiku. Obracím se tedy na vás, paní starostko, která máte v gesci participaci a také jako členku strany, která se opakovaně už několikero voleb na volebních materiálech a tak dále obrací na občany s cestou na západ. Sleduju to dlouhodobě, už posledních 10 let přibližně. V každých volbách se k tomu vaše strana nějakým způsobem vztahuje a zavazuje. Já jsem žil v západních zemích západní Evropy dohromady asi 6 až 7 let. Bylo to ve Francii, v Belgii a v Německu. Ve všech těch zemích, zejména pak ve Francii a v Belgii, jsem se nějak zajímal o městskou politiku toho města, kde jsem žil. Kde jsem žil nejméně tedy rok a v druhém případě 4 roky. A já se vás právě budu dotazovat na tu druhou složku rozhodování na úrovni obce, to znamená na tu participativní složku. Já kvituju deklaraci vzniku participativního rozpočtu, ovšem na ten se zde nedotazuji. Participativní rozpočet tvoří zpravidla zcela minoritní část rozpočtu obce, a to nejen jejich mandatorně využitých, ale též investičních výdajů. To znamená, já kvituji jeho vznik, ale není to předmět mé interpelace. Zajímá mě zde pojetí participace ve vztahu k zásahům, či samozřejmě nezásahům, do veřejného prostoru, zejména pak, ale nejen v případě podoby parků a náměstí. Dosud vypadala participace ze strany městské části za tu dobu, co to sleduji, to znamená posledních několik málo let, asi tak podobně, jako předřečnice Rónová v jiné věci shrnovala základ problému slovy občané o tom nevědí. To znamená, vy deklarujete v programu koalice, se hlásíte k manuálu participace IPRu z roku 2016, to já taky kvituju, a na ten jsme právě s iniciativou Zachraň Javor upozorňovali vlastně od začátku toho problému s Anenským trojúhelníkem takzvaným, kdy jsme vlastně odkazovali městskou část na materiál města magistrátu. Z městské části na to nebyla žádná relevantní reakce, já tedy děkuji za to, že se k tomuto materiálu přihlašujete a chci se zeptat, jak budete realizovat vlastně doporučení a informace obsažené v tom materiálu, jak je budete implementovat, jakým způsobem se k němu konkrétně vztáhnete. Participace má, abych to shrnul, 5 stupňů, a to je informování, konzultace, zapojení, spolupráce a řízení občany. Já nepředpokládám, že bychom se dostali z nuly na 100 a přešli bychom z neinformování až k řízení občany v jednom roce nebo v jednom volebním období, ale chci se vás zeptat, v jakém rozsahu tedy a v jakém stupni předpokládáte tuto participaci. To znamená, pokládám tyto dotazy především s ohledem na zkušenost občanů s předchozím postupem radnice v případech, jako bylo Betlémské náměstí nebo tzv. Anenský trojúhelník, případně další parky, kde, abych to shrnul, participace probíhala až po tlaku na to, aby proběhla, a to ve stupni konzultace, která vlastně byla prezentovaná jako zapojení. To znamená, bylo to maximálně v tom druhém stupni a ten byl prezentován jako třetí či možná čtvrtý stupeň. To znamená, ty moje dva dotazy jsou, jaké formy participace bude Rada městské části Praha 1 iniciovat, v jakém rozsahu bude Praha 1 participační procesy realizovat. A teda považuji za nejvhodnější, aby se to vztahovalo k tomu manuálu IPRu. Děkuji vám. Děkuji za vaši interpelaci. S technickou se hlásí kolega Bodeček a já se potom k těm jednotlivým bodům vyjádřím. Ano, já mám jako reakci, protože ta první část interpelace se týká mě a já teda nevím, jak jsem souvisel vlastně s tou interpelací a přiznám se, že jsem tomu jako vůbec jako nerozuměl. Tak jenom jestli to, když tak můžete ještě doupřesnit, pokud budete chtít i moji reakci. Nicméně, co je důležitý, tak to, že my jsme ještě dál. A jestli jste se určitě všimnul, nikoli rada, ale hlavně zastupitelstvo, protože poprvé byl zřízen výbor pro participaci. Tak já děkuji, že kolega Bodeček začal tím, že mi sebral první větu.
ten první důležitý krok je, že máme výbor pro participaci, který bude průběžně sledovat veškerá konání a plány, které vznikají, tak, aby ty participativní procesy mohly být zapojeny v podstatě, jak říkáte sám, v tom ideálním stavu, v průběhu celé přípravy a realizace veškerých projektů, kterým se městská část hodlá věnovat. Sám jste si odpověděl v podstatě na svou otázku, do jaké míry přirozeně budeme postupovat v míře možné. To znamená, že jsou některé projekty, které už jsou tak daleko, že nelze přistoupit k jiné participativní technice, než pouze například informovanost, protože řeknuli například Park Cihelna, který je hotový, který už v podstatě dochází k předávání hotového díla. Tam už velmi obtížně budeme hledat prostor, a přesto se o to budeme snažit, hledat prostor, jak do alespoň některých rozhodovacích procesů občany vtáhnout, čistě z toho důvodu, že rozhodovací procesy už tam proběhly. Nicméně, ano, máme záměr manuál IPRU z roku 2016 brát jako velmi závažný materiál, jako bernou minci, kdy se budeme pokoušet všech pět kroků, jak jste je uváděl, do těch procesů uvádět. V podstatě každý předpoklad je takový, že v podstatě každý projekt, každý uvažovaný projekt, každý záměr projektu bude mít svou, jako v rámci toho uvažování o projektu, musí být segment participace s občany. To znamená, dříve než učiníme kroky, které by například mohly stát nějaké finance, městskou část, už tehdy je třeba se občanů doptávat, tak jak to předpokládá konec konců tento manuál. Jak říkám, to implementování bude postupné, protože i ty projekty jsou jsou v běhu některé. To znamená, jenom u některých bude možné adekvátně to aplikovat. Tak, jaké formy budeme používat, tak nevím, jestli se tady musíme rozšiřovat o těch jednotlivých formách, které tam jsou. Myslím si, že jsou popsány. Mně to bude stačit písemně v tomto případě, jenom deklarativně, nebo jako, pokud to chcete taxativně, nebo pokud to chcete jako široký výklad, to je samozřejmě na vás. Ale chtěl bych tohle písemně právě potom, abych se mohl později, až půjdu například na tu komisi, tak abych se na to mohl později případně odkázat, abych věděl vlastně, na jakém poli se pohybujeme. Samozřejmě, na písemnou odpověď máte plné právo, bude vám zaslána. Ještě se k odpovědi přihlásil pan kolega Motl, který je předsedou výboru pro participaci. Prosím, pane kolego. Dobrý den, pane Turku. Já vám mockrát děkuju za tuto interpelaci. Ona mi trošku mluví z duše, poněvadž Záchranný Javor je mi velmi blízký. A ty, které jste zmiňoval, lokality, které nebyly opravdu participovány nebyly, a všechny slova, které jste zde sdělil, byly pravdivé. Děkuji vám za to a já bych teda sám dlouze mluvil to, co řekla ta paní starostka, která to má v gesci. Nebudu se opakovat. Nicméně bych byl rád a apeloval bych na příslušné radní, kteří mají v gesci cokoliv, aby to nejdřív teda nějakým způsobem dávali do tohoto výboru, aby jsme se vůbec rozhodli pro participaci výrazně dopředu, a ne tak, jak zde sdělila teda starostka, aby se participovalo něco, co už je skoro hotové. Já vám děkuju mockrát. Děkuju. Můžu využít svoji, nebo promiňte? Prosím. Já bych ještě využil svoji teda doplňující jednu minutu. Pokud už není teda ta minuta? Prosím. Jo. Tak zaprvé odpovím panu Bodečkovi v té jedné minutě. Já jsem mluvil o tom, když se domlouvala koalice, tak na sociálních sítích, vy jste na svém jako veřejném profilu, když se tam dohadovalo, vlastně podle čeho by se měli politici řídit během sestavování koalice, tak vy jste tam prosazoval to, že teď je to na zastupitelích a že vlastně není možné odpovídat každému jednomu
voliči nebo občanovi, který vás jako oslovuje s tím, že on zamýšlel svojí volbou něco jiného nebo něco konkrétního a že vy vlastně nemůžete každý tento parciální jako záměr reprezentovat a že vlastně musíte se rozhodovat za sebe, za svoji stranu. Takže jsem chtěl oddělit ten participativní občanský podíl na obecní politice a ten zastupitelský podíl. Ještě teda jenom velice krátce, ta participace, když se o ní bavíme, tak to slovo je cizího původu a je nové v české politice, tak vlastně participace v REN, kde jsem teda nějakou dobu žil, tak zahrnovala vůbec to, že když se nějaká změna území vůbec uvažovala, to znamená, existovaly investiční peníze, které měly být investovány do nějakého území, tak byla úplně úvodní dotazování občanů z toho území, co by si vůbec představovali. To znamená, že ta městská část ani neměla nutně třeba nějaký zásadní záměr konkrétní a to se teď děje ve Velké Praze, tak by mě pak zajímalo a to do toho písemného dotazu, jestli i tuto úroveň participace uvažujete. Než dám slovo k odpovědi kolegu Bodečkovi, přihlásil se pan kolega Arden. Děkuji za slovo. Já bych jenom chtěl krátce vás ubezpečit, že my tu nebo já za sebe tu politiku chápu, nebo to moje politické poslání chápu jako otevřené a participativní. A ta participace pro mě znamená ještě jednu důležitou věc, která tady nezazněla, že vlastně má probíhat jak s, řekněme v uvozovkách, s obyčejnou laickou veřejností, tak s odbornou veřejností a s odborníky. Jo. A bez tohoto my se nikdy nepohneme dál a jak jste říkal, je tam pět fází nebo pět elementů od nás ven, zpátky zvenku k nám, obousměrně, pak mezi sebou, aby komunikovali a pak, aby se tyto všechny jaksi směry propojily. Takže já vám děkuji. Děkuji a pan kolega Bodeček avizoval, že bude odpovídat písemně. Nebo? Teď jsem z toho zmaten. To byla interpelace na mě? Ne, to byla interpelace na paní starostku, případně na toho, kdo má teda věstí participaci. Jo, děkuji. Pan kolega se k tomu tak hnal, tak mě trošku vyvedl z konceptu. Nicméně registrujeme, že samozřejmě chcete odpověď ještě písemně, bude vám doručeno do 30 dnů. Děkujeme vám. Poslední interpelace, pan Josef Onderka. Poprosím jej k mikrofonu a má slovo. Dobrý den. Já mám tady připravený nějaký text, ale asi budu od něj dost odbíhat, protože vlastně navazuji na pana Turka a na jeho interpelaci ohledně participace. A chci mluvit o takovém příkladu jedné stavby, která si myslím, že přesně ukazuje to, jakým průserem může skončit, když prostě se dělá nějaká stavba bez toho, že by to posuzovaly komise, bez toho, že by se brali do úvahy nějaké nové vyhlášky, bez toho, že by se zvali odborníci třeba v tomhle případu schodiště ze svazu vozíčkářů a tak dále. Jo. A paní Radoměrská, nezlobte se, ale určitě nechci slyšet od vás takovou věc, že tato stavba je postavená a tak dále. Já jsem přišel s tím, že budu mluvit o stavbě schodiště v Divadelní, který podle mýho názoru, a jsem ochoten o tom diskutovat dlouho, protože se už tomu věnuju 3 měsíce, bavím se s hodně odborníkama, je to stavba, která by měla jít dolů. Jo. Proč to říkám? Samozřejmě všichni mě budou jakoby kamenovat za to, že chci prostě peníze, které byly na to utraceny, nějakým způsobem vyhazovat, ale pro mě je to stavba nedokončená, která má obrovské množství jako závad už jenom toho procesu schvalování, jak tomu došlo. Neprošlo to žádnou komisí, žádným výborem, nic. Jo. A my, kteří jsme tam v tom okolí, tak jsme se o tom nedozvěděli. A dokonce se o tom nedozvědělo i FAMU, i když tady pan starosta byl jako nejenom starostou, ale i předsedou správní rady, tak o tom vůbec nevěděli. Jo. A myslím si, že když jsem tady začínal se dívat na tenhle problém, viděl jsem to spíš takový dopravní, nedá se tam zaparkovat,
dá se tam zásobovat, nedá se tam projet, jo, ale samozřejmě velmi dobře chápu, že most, který v 56. kvůli dopravě šel dolů, máme 15krát víc aut a dneska to ale nikomu nevadí. Máme tady odpůrce sklidnění Smetanova nábřeží, ty asi chtějí sklidňovat i ulici Divadelní a chápu to, jo, doba se mění, ale zase vůbec nechápu, proč, když TSK jakoby ve zprávě, která jakoby povolovala ten patvar jako v ulici Divadelní, tak vyžadovala, aby po celé délce Divadelní byl 1,5 až 2 metrový chodník, tak chodník na straně Divadelní prostě zůstává úplně stejný. A kdo tam chodil, tak ví, co se tam děje. Čas od času jsou tam nesmyslný opakující se zákazy zastavení, nebo tedy značky, které stojí přímo na tom chodníku. Samozřejmě není tam ani jako vyřešený jako v některých těch provozech to, že se odváží odpadky ze dvora a ne odváží se z ulice, takže jsou tam dost často i popelnice. Problémů je tam hodně. Ale vůbec tomu nerozumím, že v dnešní době, kdy opravdu existuje nějaká vyhláška 398/2009, tak nikdo nebere do úvahy to, že tento chodník, který tam je, by měl hlavně sloužit prostě chodcům. A to, když si to projdete, zjistíte, že není vůbec možné. A když jsem si to ještě potom procházel s mnohýma radníma a zastupitelama, tak jsem ještě poukazoval na to, že tři objekty, které tam jsou, to je FAMU, Smetana Kve a Univerzita Karlova, mají možnost bezbariérové přístupu jedině z ulice Divadelní. Zajděte se podívat třeba na Univerzitu Karlovu a uvidíte, že tam je celý systém, co se týče Smetana Kve, protože to je dům, který ještě je po tom výbuchu v takovém stavu, jako je, kvůli různým tady hračičkám z Prahy 1 v tom stavu, jak je, ale jde všechno udělat, jo? Jde to udělat a je potřeba to jenom chtít. Jo? Takže co bych chtěl prostě vás všechny tady poprosit, jo? Je potřeba tuto stavbu zmrazit, neutratit ani už korunu, není tam dostavený chodník okolo Akademie věd, je potřeba opravdu zahájit jako nějaký to participační diskuze, IPR, KEMP a tak dále. Já jsem všechny oslovil, se všema mluvil, jsou všichni připraveni okamžitě vyrazit. A samozřejmě jsem i kontaktoval a jsem v denním kontaktu s pražskou organizací vozíčkářů, NIPy, samozřejmě i s paní Emou Ronovou a tak dále, aby se našlo nové řešení bezbariérové. Jo? A nebojme se těchto radikálních řešení. Opravdu jako taková věc, že prostě nejde něco sundat, to není pravda. Stalinův pomník se zboural. Proč by se nedala odstranit tato nedokončená hloupá bariéra? Je potřeba dát signál všem, a to právě proto říkám, že je proto potřeba udělat to boření, že Praha 1 to myslí s tou bezbariérovostí opravdu vážně a není to jenom slogan. Děkuji. Děkuji vám za vaši interpelaci. Na vaši interpelaci bude samozřejmě odpovězeno písemně, protože bychom se mohli dostat do situace, že vám zde skutečně řeknu několik vět, s nimiž nebudete spokojen, nebo budete spíš považovat za nedostatečné a v každém případě tento problém nebo toto téma je tak závažné a zabývá se s tím více radních, že bychom velmi uvítali, kdybychom se mohli obejít bez ústní reakce, abychom se vyhnuli případným nedorozuměním, naopak, abychom měli dostatek času k vypracování podrobné detailní odpovědi do zmíněných 30 dnů, jak nám jednací řád dá. Děkuji vám. Čím jsme se vypořádali se všemi písemnými přihláškami k interpelacím občanů, tím jsme také dokončili obsah našeho programu pro dnešní jednání. Já vám děkuji za to, že jste zde setrvali. Děkuji občanům, kteří přišli se podívat na toto zastupitelstvo. Přeji vám příjemný večer a ukončuji dnešní jednání. Požehnané Vánoce a příjemný zbytek adventních dní.